Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska chci podívat na to, jak chytře vyprat a vysušit s chytrou domácností. Od Siemens, Home Connect. Já tady mám třetí díl ze série Home Connect, respektive chytré domácnosti od Siemens. A dneska se chci podívat primárně na praní a sušení, to znamená, jak vám technologie mohou pomoct v této oblasti. Já jsem v prvních videích se zaměřil primárně obecně na celý ten koncept chytrý domácnosti. V druhé části jsem se zaměřil primárně na kuchyň, vaření jídla, příprava jídla, příprava kávy. A dneska nás čeká třetí část. To, co tady chci zopakovat a je vždycky strašně důležitý, kdykoliv stavíte chytrou domácnost, tak je to hodně o infrastruktuře. To znamená, potřebujete mít kvalitní Wi-Fi, tak aby všechny ty spotřebiče byly neustále připojeny, aby byly online, aby se s ním mohli komunikovat, protože na tom je samozřejmě chytrá domácnost postavena. Další benefity, které tady vidíte, je, že ty spotřebiče mezi sebou umí komunikovat. Minule jsem zmiňoval třeba digestor, která se automaticky zapne, když zapnete varnou desku a začnete něco vařit. To znamená, je tam už jako inteligence, která mezi sebou ty produkty spojuje, anebo to, že vás kávovar upozorní, že ho máte vyčistit. Takový ty jako detaily, které vám umožňují líp fungovat v rámci té domácnosti. Další benefit je samozřejmě aplikace, to znamená pro mě aplikace v telefonu, kterou máte, je vlastně takový jako kdybych vzal ten displej z té pračky nebo z té sušičky a měl ho kdekoliv sebou v bytě, to znamená nemusím k tomu spotřebiči. U nás třeba jdete prostě do patra, abyste se dostali k pračce a nechcete tam chodit kvůli každému detailu, ale v aplikaci se můžete podívat. Jednak dostáváte notifikace a jednak samozřejmě se můžete přímo v aplikaci podívat, v jakém stavu se aktuálně ten spotřebič nachází. Což je další důležitý benefit a ještě jeden, který taky souvisí vlastně s aplikací, nejenom s aplikací teda, ale obecně posun od toho, kdy vy nutně přesně víte, co jdete dělat, do fáze, kdy vás ta aplikace nebo to, ten spotřebič provede nastavením tak, abyste nad tím nemuseli přemýšlet. To znamená, dneska jako nutně nemusíte vědět, co všechno ty tlačítka na té prače znamenají, protože vás to možná jako nezajímá, to znamená, je to super pro lidi, kteří jednak to nezajímá, anebo jsou, řekněme, jako newcomers, jsou to lidi, kteří třeba se odstěhovali od rodičů a teď řešejí jako domácnost, potřebují dělat běžný úkony, který každý člověk řeší. V aplikaci jenom řeknete, jaký máte prádlo, jak ho máte znečištěný a tak dále, projdete celým jakoby tím průvodcem a zbytek se nastaví za vás, jo, a vy nad tím jako nemusíte přemýšlet, což je třeba pro lidi, aspoň třeba pro mě, něco, co mě ušetří čas, protože pro mě jako není důležitý vědět, jak ta věc funguje, pro mě je důležitý výsledek, jo. A je to, já v jedný přednášce půjdu dám taky jako přirovnání, kdy máte dva ovladače na televizi, jeden, který má 100 tlačítek a druhý, který má 3 nebo 4 tlačítky jako Apple TV a vlastně pro mě je dobrý, když dneska jsou spotřebiče schopný fungovat jako ten ovladač, který má ty 4 tlačítka. To znamená, místo aby vám jakoby ten výrobce dal všechny ty volby a vy jste museli chápat, co každá ta volba znamená, co znamená každý to tlačítko, tak vás vlastně jako provede tím systémem tak, aby to pro vás bylo co nejjednodušší. Což je to, co konkrétně na tomhle systému cením. Já se teďka soustředím na specifické věci, které mě zaujaly nebo mi přijou důležitý. Samozřejmě nebudu tady s váma rozebírat do detailu proces praní a sušení. Zase pro mě tam důležitý je ten výsledek, to znamená, mám vypraný prádlo, mám ho vysušený a obě dvě ty věci jsou splněné na 100%. Jo? Takže já se spíš podívám na tu technickou rovinu, to znamená, co tam dostávám navíc. Jedna ta rovina je to, že ty dva spotřebiče spolu komunikují, to znamená, když dáváte věci z pračky do sušičky, tak ta sušička už ví, co jste měli za program a podle toho je schopná se sama nastavit. Jakoby první ušetření, ať už jako mentální kapacity, že nemusíte nic nastavovat na jednom z těch dvou spotřebičů. Další zajímavá funkce, která šetří prací prostředek, tím pádem peníze, ale vlastně nějakým způsobem jako definuje kvalitu praní, je funkce eDOS, která funguje tak, že vezmete aplikaci, naskenujete si prací přípravek, to znamená naskenujete si čárový kód, díky tomu ta aplikace pozná, respektive ta pračka pozná, jak ho správně dávkovat. Vedle toho zadáte adresu, respektive určíte, v jaké lokalitě se nacházíte, což vede k tomu, že ta pračka ví, jakou máte tvrdost vody a tyhle ty dvě informace kombinované s tím, kolik prádla dáte nebo kolik prádla jdete prát, to znamená, je to 100% nebo je to 80%, je to 40% a podle míry zašpinění, tak v podstatě vždycky dáte jenom tu správnou dávku pracího prostředku, kolik potřebujete na daný objem. Jo? Nebo ne, vy samozřejmě a udělá to za vás ta pračka. Jo? Čiže zase je to určitá inteligence, která umožňuje nebo zamezuje plýtvání a vlastně to, že nelejete zbytečně prací prostředek navíc, než kolik potřebujete. A když už se bavíme o chytrém režimu eDOS, mám tady pro vás soutěž o nový model pračky právě s technologií eDOS. Pod videem najdete detaily, jak můžete soutěžit a držím palce.
Další prvek, řekněme, chytrosti, který byste samozřejmě ale očekávali u výrobku, jako je tento, je třeba nastavení, kdy chcete skončit. To znamená, kdy chcete, aby prádlo pro vás bylo připravené. U nás je to konkrétní příklad, potřebujete třeba ráno, aby v 9 ráno bylo hotový, to znamená nastavíte a pračka automaticky zapne nebo začne pracovat v ten okamžik, aby prostě kolem 9 bylo vypráno, čili no opaku je to něco, co vás asi jako nepřekvapí, je to funkce, která tam ale samozřejmě musí být. Věci, které bych rád do budoucnosti otestoval, jedna z nich je budoucí podpora Apple Watch, která zatím není, ale těším se na ní, protože je to další způsob, jak se podle mě dá s takovými produktama komunikovat. Druhá věc, pro ty z vás, co třeba používáte Alexu, tak můžete používat i hlasový ovládání pomocí Alexy. A rozměr, který bych třeba využil, kdybych měl dům u podobných věcí, a ten setup teďka takový nemám, bych chtěl třeba využívat to, že máte, řekněme, solární panely, vlastní baterii a vlastně jste schopni škálovat, kdy jakou energii využíváte. To znamená, když třeba jdete na nižší, levnější tarif a v tu chvíli perete, sušíte, anebo kdy využíváte energii, kterou vy jste si získali ze slunce v průběhu dne a vytěžíte ji, řekněme, třeba v podvečer nebo prostě kdy jedete z vlastní baterie. Není to něco, co aktuálně používám, ale je to určitě něco, na co bych se chtěl z hlediska chytrý domácnosti v budoucnosti zaměřit, protože pro mě se tím pak ten kruh, řekněme, jakoby uzavírá. Čili to byl třetí díl ze série Siemens Home Connect, chytré domácnosti od Siemens, kterou aktuálně doma testuju už téměř rok a vlastně jsem vám popsal všechny ty spotřebiče. Já jsem hned na začátku říkal, že to není HomeKitová záležitost, i když se to do HomeKitu dá napojit, ale zároveň vlastně si uvědomuji, že s těma produktama pracuji úplně jiným stylem, než třeba se světlem nebo s odemykáním domácnosti, že vlastně u těch produktů primárně potřebujete mít notifikace, to znamená něco je hotové, ale to potřebujete vědět na nebo na svém iPhoneu, anebo s ním potřebujete vzdáleně komunikovat, respektive si jakoby vezmete ten virtuální displej, který máte u sebe. A to je za mě ten klíčový benefit vedle té kvality jako takový, kterou samozřejmě, co se budeme povídat, očekávat u takovýhle značky. A ještě jednou připomínám, pod videem najdete více informací, jak soutěžit o nový model pračky Siemens s technologií eDOS. Zajímá mě vaše zpětná vazba, to znamená, co tam třeba pro vás je novýho, zajímavého, jak vy eventuálně pracujete s chytrou domácností, anebo jestli někdo z vás už má ten režim, který jsem popisoval, to znamená dům, solární panely, baterie a vlastně už jede tady tu úroveň, protože to je pro mě ten další level. Těším se na zpětnou vazbu, díky a mějte se fajn. Ahoj.